Ahoj, vítám tě v online houslové škole pro nadšené začátečníky. Jsem Hanka Němka a pokud je tvým cílem naučit se hrát na housle pro radost, jsem tu pro tebe. Jak jako Hanka Němka? Mgr. Hana Němcová, profesně pedagog hudební výchovy pro základní školy, střední školy a základní umělecké školy. A to byla učitelka Němcová, občas o ní uslyšíme. Pokud jsi na úplném začátku, doporučuji si na stránkách houslováškola.cz nejdřív projít průvodce, jak se do týdne připravit na první lekci houslí. Pro začátečníky jsem připravila online kurz se spoustou podpůrných bonusů. Kurz obsahuje 40 krátkých videí a krok za krokem tě v něm provedu začátky hry na housle. K němu můžeš využít přímé konzultace se mnou, 15% slevu na materiály z portálu zodpovědnávýuka.cz, písničku na přání nebo měsíční vstup do klubu houslové školy. Klub houslové školy je pro odvážnější začátečníky. Několik videí k začátkům hry na housle se v něm taky najde, ale je zaměřený spíš na jednoduché úpravy známých melodií. Každá úprava je připravená v notách v PDF-ku pro dvoje housle, k ní je zvlášť audionahrávka a názorné video. Každý měsíc do klubu přidávám nové materiály a seznam skladeb je tedy stále bohatší. Pokud by se ti některý z mých produktů hodil jako dárek, mám na webu připravené i dárkové poukazy. Držím palce na cestě za tvým snem a těším se na spolupráci.